Nebývalý zájem o historii oblékání ve Zlínském a Otrokovickém regionu projevili návštěvníci městské galerie. Vernisáž s názvem Od krinolíny po minisukně představila veřejnosti módu z let 1890 až 1965. Hlavní, co tady máme tady exponáty z několika období od roku 1890 až do roku 1965, které nám zapůjčila sběratelka paní Mudráková a dále i živnostenské listy z otrokovického regionu a jak se vyvíjely dílny, kde byly, kde zanikly takhle v Zlínském kraji. Takže hlavní takový tahák pro občany a hlavní lákadlo jsou hlavně tady tyto modely a i kočárky dobové, které jsme dostali také zapůjčeny z toho období let 1920 nebo spíše od první světové války do války, začátku války druhé. Oblékali se Otrokovice dříve jinak než třeba ostatní města? Lišili se v něčem? Tady tato oblast, stejně jako Zlínská, se domnívám, že to oblékání měli podobné a ať už na dobových fotografiích ty rozdíly i na fotografiích od občanů, kteří nám materiály zapůjčili, se ty rozdíly až tak nelíší, že ten trend, který byl na Zlínsku, byl i tady u nás ve městě. Přece jenom z kterých sociálních vrstev tady máte exponáty? Wow, tady tohle, celkově ty exponáty vychází, že takový, jak bych to nazval, taková městská vrstva, takže běžní občané, v čem chodívali odívání, po případě, kde si významné osobnosti, dejme tomu, nechali šít oděvy a určitá extravagance a z odlišení od tady tohoto stylu, takový průboj do let dalších. Možná otázka spíš pro módního návrháře, než pro vás, pro historika, ale opakují se nějaká témata, nějaké motivy právě v oblékání? Vrací se něco zpět do módy? Takhle, když to vidím, ať už jak se obléká dnešní generace, tak hodně z těch stylů se vrací. Ku příkladu, minisukně jsou stále v trendu, oblékání z 60. let, nebo dejme tomu zvonové kalhoty, ty se stále opakují, anebo pestré oblečení z té doby 60. let, ty jsou stále k vidění, ať už ve městech, nebo i mimo to centrum dění. Kostýmy na výstavu zapůjčila Klubu přátel historie města Otrokovice, sběratelka historických kostýmů, paní Zdena Mudráková ze Zlína. No to je moc roku, to, co si pamatuju, co žiju, tak pořád sbírám. Já totiž vystavuji panenky v historických kostýmech a já jsem prosila vždycky o látky staré, aby mi donesly, no a ženy mi začaly nosit celé šaty. A já jsem je nerozstříhala a k dnešní době už je mám kolem stovky. Už jich mám kolem stovky. Víte, mě zajímá móda tak asi do konce 19. století. Potom ještě dobrý, ale od 90. let už naprostý chaos pro mě. Oslovili vás například třeba filmaři? Půjčujete kostýmy do divadla nebo nějakým prezentacím? Já nemůžu půjčovat kostýmy k filmu, protože to by se zničilo. Ty látky jsou už velice křehké, takže na to se ani nesahá. Chodíme jenom s kamarádkami, chodíme, že předvádíme šaty třeba v Luhačovicích a tak, ale to jsou všechno repliky, to nejsou originály. Starost o tak rozsáhlou sbírku zabere její majitelce téměř všechen volný čas. Je to velice náročné a já právě proto mám ušitý pany, na kterých ty šaty mám oblečené a skladuje se to i s těmi panami, aby se to nemuselo vyslékat pořád, protože to by se opravdu zničilo ty látky. Kolik času věnujete údržbě celé té expozice? To vám taky nedovedu spočítat, to jsou nekonečné hodiny, protože to je steh za stehem. No, řekni, Pavli, jak to říct, že? Jak to říct, kolik, jak dlouho to trvá? Prostě týdny, než třeba spravím kabátek starý, tak opravdu to trvá týdny. Máte nějaký vysněný kousek, který vám chybí ve vaší sbírce? No, chybí mi šaty s Honzíkem. To bych moc chtěla.
šaty s Honzíkem, to jsou jaké šaty? Že nevíte, co je to Honzík? To je ten polštářek, který si dámy přivazovali na zadek a jmenuje se to turníra a česky se tomu říkalo Honzík. Už tisíce přístupů registruje město Otrokovice na svých nových webových stránkách. Ty byly spuštěny začátkem února na známé adrese www.otrokovice.cz. Stránky získaly nový vzhled, chlubí se novou grafikou a moderním designem. Začátkem února město Otrokovice spustilo nové webové stránky, které najdete na www.otrokovice.cz, jak tomu bylo doposud. Stránky získaly nový vzhled, chlubí se novou grafikou a moderním designem. Původní stránky města jsme měli dlouhých 8 let a neodpovídaly již moderním standardům dnešní doby. Nové stránky jsou přizpůsobeny všem moderním technologiím, například tabletům nebo chytrým mobilním telefonům. Nové webové stránky nabízejí řadu novinek, například nové mapové služby, službu odběru novinek nebo větší integraci se sociálními sítěmi. Webová prezentace bude i nadále doplňována a laděna na základě požadavků představitelů města a občanů Otrokovic. A veškerými podněty se budeme zabývat. Tak, takovou návštěvu jsme tady už dlouho neměli. S takovou zprávou začínala beseda s cestovatelkou a novinářkou Lenkou Klicperovou v obřadní síni Otrokovické radnice. Akci pořádala městská knihovna a do síně se museli nosit židle navíc. Lenka Klicperová se zaměřuje na dokumentování života domorodých etnik i na problematiku žen a jejich postavení ve třetím světě. Vezla jsem besedu na téma Ženy v zemi Talibánu, což je film, který jsme dokončili vlastně naposledy. A budeme se teda bavit o situaci v Afghánistánu s velkým důrazem vlastně na situaci žen, který to tam rozhodně nemají jednoduché. Vy sama jste zažila nějaké nebezpečné chvíle? Já vždycky strašně váhám, jak na tyhle otázky odpovídat, protože tu míru rizika každý hodnotí úplně jinak. To, co pro mě není nic jako nebezpečného, nebo je to pro mě standardní situace, tak se někomu může jevit jako vrcholně nebezpečný a naopak. Takže tohle je takový zvláštní, no jako určitě mezi jeden z takových jako velice adrenalinových zážitků patří cesta v Iráku za gerilovými jednotkami, partizánskými jednotkami PKK. Do hor, kdy jsme vlastně museli být úplným utajení a bylo vlastně jenom na libovůli bojovníků PKK, co s náma udělají. Komunikace s domorodci je někdy velmi obtížná. No, někde je to úplně extrémně obtížné, zrovna ten Afghánistán patří mezi země, kde je to skutečně velice těžké, zejména když chcete dostat na kameru nějakou ženu, aby vám vypovídala do kamery, to je nesmírně obtížné a trvá to strašně moc někdy dlouho, než se to vůbec podaří a někdy se to třeba prostě nepovede vůbec. O to víc se cestovatelka těší zpět do vlasti, i když jí toulavé boty vždy táhnou zase někam daleko od naší civilizace. Musím říct, že leckdy jo. A takový samozřejmě příjemný na jednu stranu, protože máte najednou zase čistou postel a elektřinu a teplou vodu, že jo, což je příjemný. Ale zase vám chybí takový ten prvek toho adrenalinu, že nevíte, co se druhý den přihodí, že nebudete muset tak strašně improvizovat v Čechách jako v té zemi daný, takže jako má to všechno svoje. Nakonec došlo i na otázky stravování v nepříznivých podmínkách. No jim co se dá, ale je pravda, že vlastně se na to člověk moc nesoustředí, protože to jídlo není tam, nejste tam kvůli jídlu, není to cestování za jídlem, jedete natáčet nějakou reportáž, takže jídlo je na druhý kolej, takže se jí až když je natočeno a prostě to, co zrovna seženete. Lenka Klicperová nevydrží dlouho na jednom místě, už nyní se chystá opět na daleké cesty. Měla bych navštívit teďka určitě Irák, zase se budu věnovat tématu teda uprchlíku a boje proti Islámskému státu a doufejme, že teda se všechno podaří a uvidíme, kam se všude dostaneme a rozhodně bychom chtěli zase na frontu a možná i do Sýrie uvidíme.